Takže dámy a pánové, já vás vítám u unboxingu této zajímavé fialové krabice. Já ho teďko dělám takhle prostě jako na random, protože jsem nevěděl, kdy jindy to jako otevřít. A tohle je taková bedna, kterou asi úplně jako moc neuvidíte, protože tohle je bedna, která chodí a přímo z Twitche. A nám to teda chodí z té velké evropské pobočky, která je někde v Londýně. A s tím, že tohle je bedínka, která normálně chodí akorát partnerům, ale jakoby buď to VIP partnerům, anebo prostě velkým streamerům. S tím, že dneska, co to je velký streamer, tak je strašnou otázkou, protože prostě jestli to je jako průměr 2000 diváků, nebo to je 500 diváků, nebo to je 300 diváků, to je prostě těžký. V každém případě prostě uvidíte to jako fakt fyzicky u pár lidí, kteří jsou na nějaký ty rozlišovací mapě. Já jsem strašně rád za to, že to Twitch takhle třeba vidí jako u mě, protože já jsem se ještě dlouho necítil jako moc velký streamer. Kapa, dělám si prdel, já jsem hrozně velký streamer. A přijde mi to jak prostě jako úplně super. Tak se pojďme teda podívat, co tam schválně je. A já tady zkusím nějak namířit tu webku na tu bednu a nevšimejte se toho bordelu, co tady mám prostě, jo. Tady v té slunice od koli tak je normálně akorát voda. Tak, taková pěkná bedna to je, hele. Tady to je ve všech různých jazycích něco jako VR Twitch. To je hezký. A pak tady máme nějaký ten merch. Tak, jedna úplně libová kšiltovka. Já bych vám řekl, ať sem dojde Mirka se v ní ukázat, protože ten snapback je naprosto luxusní, jo. Já si nepamatuju, kdy jsem naposled viděl takhle pěknou jako čepici, kdy a tohle to je prostě nějaký snapback original, ale ta kombinace tý fialový a černý je strašně jako pěkná prostě, jo. Fakt jako pěkná, prošívaná čepice, teda musím se přiznat, že ten merch, který oni dělají, tak je fakt libovej, ty vole, takže to se jim fakt povedlo. Pak jsou tady samozřejmě takový ty Twitch trička, ale tady tohle to má takovej, no tohle to je ještě normální věc. Tohle je úplně normální tričko VR Twitch, nic jako úplně speciálního, tohle to prostě se dá normálně koupit asi za 20 Eček na jejich shopu, prostě oficiální twitchácký tričko. Co je ale zajímavější, tak je tato mikina má totiž takový zajímavý přídomek a to je Twitch partner. Tohle je mikina, ke který se nemáte šanci dostat, pokud vás Twitch nevybere. A mají opravdu jako pár lidí v každém státě, takže Twitchi děkuji a já si hrozně rád pak někdy oblíknu, tak abych v tom jako nevypadal třeba jako úplnej debil. A pak tu máme krásný, úžasný a neuvěřitelný Twitch hrnek. Čekal bych tam teda nějaký jako logo, ale tohle se tváří, že je takovej ten novej design, kdy prostě oni už nemají takovou tu jednu toho jednoho velkého emota, tohle to prostě, na všem, ale snaží se dělat nějaký prostě jako nový pěkný merčík. Tak, takže tohle ta bedna, já děkuji Twitchi, můžete mi dát nějaký pořádný hype za ten bordel, co tu mám, který se musím uklidit a mám udělat nějakou giveaway. Tohle vám teda samozřejmě jako nedám, prostě to máte jako smůlu, ale plánoval jsem napsat Twitchi, že bychom chtěli udělat nějakou giveaway o merch, takže pokud něco chcete, tak pidejte vědět. See ya, boys.